V Madridu nás teda čeká extrémně zajímavý léto. Samozřejmě je to politik a taky velice dobrý herec, ale minimálně podle výrazu v jeho obličeji byl překvapený. A jedna část fanoušků může říct, že Zidane je zbabělý. Čau, zdravím vás z Prahy a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na šokující novinku, která mi, dalo by se říct, až vyrazila dech a upřímně, když jsem ji viděl, tak jsem tomu fakt nechtěl věřit. Šel jsem si ji okamžitě ověřit a když jsem zjistil, že je to fakt pravda, tak jsem hodil jenom krátkou instastory a šel se projít ven, abych trochu střebal, co se vlastně stalo a v hlavě si připravil, o čem budu mluvit. Ještě než se ale dostaneme k Zidanemu, tak pod videem máš tlačítko odběr, klikni, změní ti barvu a hned vedle něho máš zvoneček, tak na něj zazvoň, ať už ti neutečou žádná fotbalová videa a my se jdeme teďka podívat na ukázku z květnového vydání našeho časopisu. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. Na úvod bych chtěl ujasnit, že Zidane nebyl vyhozený, ale na pozici hlavního trenéra sám rezignoval. To je důležité říct, aby nekolovaly fámy, že byl vyhozený nebo něco podobného. Nevím, jak moc to bylo nahrané, ale dokonce samotný prezident Real Madrid Florentino Pérez vypadalo, že o celé situaci nevěděl. Začíná to otázkou novináře. Má váš odchod něco společného s vyhlášením Ronalda? Jednoduchá odpověď Zidana? Ne. Ale já bych se hned u téhle první otázky zastavil. Odpověď Zidana je asi pravdivá. Pochybuju, že by odcházel kvůli tomu, že jde pryč Ronaldo. To si nemyslím. Ale pokud by novinář položil otázku lépe, zda prohlášení Ronalda mělo spojitost s tím, že věděl, že Zidane končí, tak by možná dostal úplně jinou odpověď. A pokud se vrátíme k mému včerejšímu videu, ve kterém jsem rozebíral, proč Ronaldo naznačil odchod, tak jsme dneska s největší pravděpodobností dostali odpověď. Prohlášení Zidana bylo dlouhý, ale ve zkratce mluvil o tom, že pracoval tvrdě na vrcholu svých možností, ale že cítí, že tým potřebuje nový impuls, ale odmítl tvrzení, že by kádr byl přestárlý. Novináři se z něho snažili dostat odpověď, že už současnému kádru nevěří, ale to se jim samozřejmě nepodařilo. U této odpovědi, respektive sérii odpovědí, bych se znovu zastavil. Ty otázky se pořád opakovaly, takže tohle bylo jenom ve zkratce, o čem se tam bavili. Mělo to snad půl hodiny, ale myslím si, že tenhle výtažek úplně stačí, ale pokud se podíváme na kostru týmu Realu, tak evidentně je na vrcholu svých sil a postupně půjdou dolů, protože Ramos 32, Navas 31, Marcelo 30, Modrič 32, Ronaldo 33, Benzema 30 a dvojice Bale Cross se taky blíží už k hranici 30 let. A tady nastává hlavní point. To, že tým potřebuje okysličit, je jasný. Můžou stále hrát dokola s hráči, kteří stárnou. Tohle letos byl podle mě jejich vrchol a potřebují okysličit, pokud chtějí udržet následující trend i v příštích letech. Hráči vyhráli naprosto vše. Třikrát v řadě vyhráli tu nejdůležitější soutěž ve fotbale, což se nikdy nikomu nepodařilo. Dvakrát jim se to podařilo, dokonce třikrát. A ať už se nám to líbí nebo ne, tento tým naprosto dominuje současnému fotbalu. A co se týče trofejí, je to nejúspěšnější tým v historii. Za 5 let vyhráli 4x Ligu mistrů. 5 let, 4 trofeje. What the fuck? Co jako chcete víc? Nejde, to prostě je unreal. Když se bavíme o Guardiolovi, který hrál fantasticky, tak on jí dokázal vyhrát za 5 let možná 2x nebo 3x. Teďka si úplně nevybavu přesně ty roky, ale vím, že tuším, že 2x jí vyhrál v Barceloně. A tehdy jsme se bavili o tom, že byl fantastický kouč. Ale tady se bavíme o tom, že Zidane jí vyhrál 3x v řadě. Do toho vyhrál ligu, vyhrál pohár, takže unreal prostě. A myslím si, že tady mohl být problém i v motivaci na příští ročníky. Na druhou stranu Zidane do týmu dokázal zapracovat několik talentovaných mladíků a ukázal, že se jim nebojí dát šanci ani v klíčových momentech. Hráči jako Asensio, Kovačič, Ceballos, Theo Hernandez určitě mají potenciál stát se velkými hráči a jedna část fanoušků může říct, že Zidane je zbabělý a utekl před výzvou postavit další velký tým z mladíků, které si konec konců on sám vybral. Z části to tak být může, ale musíme si uvědomit jednu věc. Tohle je Real Madrid a tohle je Florentino Pérez. A bez ohledu na to, co Zidane vyhrál, nevyhrál a je to pravděpodobně nejúspěšnější trenér v historii klubu, tak pokud by
v následující sezóně nic nevyhrál, s velkou pravděpodobností by skončil. A on to moc dobře ví. V Real Madrid zkrátka nedostanete čas na přestavbu kádru. 100% ne pod Florentinem Perezem. Několikrát už to ukázal v minulosti a je pravda, že nikdo nedokázal to, co jako Zidane. Takže dobře, on by asi dostal nějaký čas navíc. Ale z mého pohledu udělal Zidane správný rozhodnutí, protože v Realu zkrátka nikdy nevíte. A pod Perezem už vůbec ne. Nikdy žádným trenérovi předtím nebyl vděčný. Proč by teďka měl být Zidanovi? Proto Zidane odešel na absolutním vrcholu a zkrátka ani nemohl už dopadnout lépe. Dobře, mohl by vyhrát Ligu mistrů po čtvrtý, ale ta pravděpodobnost je fakt hodně malá. Myslím si, že už letos měli v některých zápasech dost štěstí, ale vyhráli. A to je to podstatné. Počítají se trofeje, nepočítá se štěstí. Nemůžete mít štěstí 3 roky v kuse. Já se bavím o tom současném, kdy letos podle mě už ty výkony nebyly takový, ale zkrátka přáli jim v některých zápasech štěstí, někdy to rozhodl zase Ronaldo. A viděli jsme ve finále, bylo tam zkrátka kus štěstí, ale tím samozřejmě nechci říct, že by Real vyhrál se štěstím, nebo že by nebyli nejlepší, byli dlouhodobě v těch 3 letech ano, ale jenom tím chci říct, že letos už to nebylo úplně tak top jako třeba o rok dřív a myslím si, že příští rok už by to pravděpodobně Zidane nedokázal a tým potřebuje okysličit. Uvidíme, co s nima provede novej trenér, jaký hráče přivede, případně jaký hráče třeba nabudí, třeba probudí úplně jiný hráče, nový. Kdo ví? To se můžeme nechat až akorát překvapit. Zidane ještě v rozhovoru řekl, že to neznamená konec v Realu Madrid a v budoucnu se dost možná do Realu zpátky vrátí. Stejně tak řekl, že není unavený a nepotřebuje pauzu s trénováním, pouze chtěl změnu. V Madridu nás teda čeká extrémně zajímavý léto, protože kromě Zidana řekl taky Ronaldo, že uvažuje o odchodu, nebo ne, že uvažuje o odchodu, ale že chce zvážit svou budoucnost. Stejně tak Bale, že potřebuje vyřešit svou budoucnost. Isco se několikrát vyjádřil, že se svou pozicí není spokojený. Takže se máme hodně na co těšit a pravděpodobně nás v Madridu čeká extrémně zajímavé léto, a které bude spojené s velkou přestavbou kádru. Dokumentářům napiš, jestli si myslíš, že rozhodnutí Zidana bylo správné a pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr, video sdílej a já se na vás těším zase už u dalšího videa. Zatím čau.